Dobrý den, hledáte byt 2 plus 1 v Ostravě, který si doslova na míru ušijete dle svých představ? Tak jeden tady pro vás mám, pojďme se na ní podívat. Dispozice bytu je 2 plus 1 s celkovou podlahovou plochou 55 metrů čtverečních. Navíc je zde prostorná loďie. Byt se nachází na skvělém místě. V blízkosti se nachází MHD, obchody, škola, školky, pošta a další služby. Tu patří tento velký, krásný sklep, který může sloužit jako trucovna před manželkou a nebo pro kutily jako skvělá dílna. Tak pokud se vám tento byt líbil, zavolejte, napište, budu se na vás těšit. Naschledanou.